Summer's Big Kiss Party Live. Představujeme moderátorky Rádia Kiss Jižní Čechy. Adéla Jirkalová. Nikola Šedinová. Bára Klučhořová. Adéla Cinklová. Přivítej i moderátory a DJs Rádia Kiss Jižní Čechy. Tom Herber. Andy Road. DJ Basslicker. Roman Angel. Summer's Big Kiss Party Live právě začíná. Tady na ten moment jsme čekali, Konopiště, ahoj! Vašku, Andy, díky za to, že jste nám tady rozpařili na začátku naše fanoušky. Konečně paříme! Pohled, tyjo, začátek večera, vás je tady. Tak co, jdeme dopředu? No jdeme dopředu, pojďme. A pojďte sama, ruce nahoru, všichni, celý Konopiště. Kiss, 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 střední Čechy. Střední Čechy! A pojďme na to, jdeme tam, pořádně, všichni! Připravíme se! A půjdeme na to! Jdeme na toho, pojďme sama! 3, 2, 1, vezmeš první slovo. Tak já jdu na to. Hej! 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 Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Hej! Hej! Ho, ho! Ho, Kiss Jižní Čechy, ne. Jako jo, jmenujem se tak, ale no, víme, jak je to dneska. Ale počkej. Kiss Střední Čechy! Večer, teda moment, já koukám do dálky, kluci, posvíťte mi tam, ne, ty bláho, tady nikdo není, jo, ty bláho, jste tady, tak ještě, hele, první otázka, jste tady, takže krásný dobrý večer, neskutečně jsme se těšili na loučení s létem na Konopišti, že budeme zase ve středních Čechách, protože jak se tak koukám,
zprava doleva, zleva doprava, zepředu dozadu. Ty krásy, vás tady je a vy nás všichni posloucháte, jo? Vy nás všichni posloucháte? Hele, páro, jeden dobrý dotaz. Kdo tady byl minulý rok? Wow! A kdo je tady dneska poprvý? No tak bomba! Takže já vás tady vítám. Já jsem tady poprvý. Ty jsi tady poprvý? Ano. Tak já jsem to chtěl zmínit ve svém vstupu, ale ty už jsi mi to teď zala, Ježiš, takže... tak to se omlouvám. No, nic se neděje. Takže, jak už jsem říkala, krásný dobrý večer. Já jsem Bára Tlumžhořová a ráda bych vám připravila. Já vám to ještě dneska připravím, ale nechte toho. Mám tady i svýho... Počkej, to je na mě, jo. Počkej, to otoč se zpátky. No to ne, my jsme jenom kolegové, neblbněte. Mám tady svýho, co řekli, já to neslyšel. Kolegu, říkali, kolegu. Roman Anděla! Díky za to, že jste tady. Je tady spoustu věcí, za které chceme poděkovat, že se tohle mohlo uskutečnit, jenom v rychlosti, jo. Standa, Pavel, Dvořákovi, díky. Art for Promotion, ledkové stěny, Melon Laser Show, to něco uvidíte. Osvětlovačům klukům děkujem. Peťa Chum je vzadu schovaný. To je ten hlavní zvukař s Jirkou Vackem, co jsou tady. Jím taky moc díky. A to je vlastně všechno, co bychom měli říct. Summersby, náš partner. A dost, jo. Dost vážných slov. Řekne někdo něco jinýho? Jako, já bych určitě rád řekl jednu věc, a to, že já jsem Andy Road, řada z vás mě možná zná, nezná, možná pozná, možná nepozná, je to na vás, jak budete chtít. Samozřejmě bych chtěl taky poděkovat všem, co si teďkon vyjmenoval, a chtěl jsem říct, že jsem poprvý na Konopišti s těma nejlepšíma lidma a chci se zeptat, přátelé, já jednu jedinou věc. Jste dneska připravený na pořádnej mejdán! Je vidět, že jste úplně nejlepší. Já jsem strašně rád, že vlastně za dva týdny to bude rok, co jsme... Nekecej. Rok, co jsme s Romanem Andělem začali řešit, že bych nastoupil do týmu Kysíčín Čechy. Ježíš, to byla blbost. No. Já jsem od Báry něco takového čekal, nicméně možná dneska uvidíte jednu takovou věc. Bára z toho bude mít trauma. Ne, uvidíme, jestli se do toho ne, pustíme. Počkej, upřímně, nám se totiž dneska stala taková věc. Já jsem na něj vybavila, když vysílal. A on se z toho počúral. Ano, no, ukáž. Tady normálně si... úplně mokro měl. Jo. Každopádně věřím tomu, že je tady spousta skvělých lidí, kteří by mi moje trenky chtěli vyprat, ale nicméně, dobrý, potom se tady bavit nebudeme. Hele, tamhle, vidíš, mám prvního fanouška, super. Díky moc, kámo, máš to u mě. Neskutečná je ta věc, jak jsme takový hrozně oficiální, víc to. My tady máme naše přátele, co nás poslouchají každý den, a my jsme neskutečně nervózní. Cítíte to nás, z nás jako všech, co jsme tady na pódiu, jo? Co, Báro, je to tak, viď? Já se cítím strašně nervózní, jsem jak letou kolena. Ty tverkuješ, ale. Jo, už zase, jo. Takže, pozor, další, kdo tady s námi je, rozhodněte Andy, třeba ty, kdo bude další oslovený? Já bych předal slovo mojí úžasný kolegyně, která vlastně mi dala ten prostor začít vysílat odpoledne. Je to Adéla Jirkalová! Dobrý večer, Konopiště, já budu stručná. Jsme tady po kolikátý už, Romane? Tři. Po třetí. Prosím vás, já si vždycky, ale opravdu vždycky pamatuju cestu na Konopiště. Nikdy. Ale opravdu nikdy si nepamatuju cestu zpátky, tak doufám, že nám s tím dneska pomůžete! Ano, pivovare Ferdinande, zdravíme! Kdo další? Já bych rovnou předala slovo zde přítomné, černovlase, divě, je to Nikol Šedinová. Já ti moc krát děkuju, Adel. Ještě na to konto, že jsi říkala, že tady musíme prostě zapařit až do rána. To je přece jasný. Všimli jste si, jak obrovitánský bar jsme tady pro vás letos připravili? A jedna taková kontrolní otázka. Umíte pít? A vypijeme ten bar celý? Já. Krásný večer, Konopiště, já jsem Nikol Šedinová. Doufám, že tady opravdu zapažíme až do rána, což je naše povinnost. A my to s váma tady odbydeme, nebo prostě odžijeme se strašně rádi, protože jsme se na tenhle ten moment neskutečně těšili. A já když se dívám, stejně tak, jako se rozlížela Bára,
tohle je naše vůbec nejpočetnější Kiss Party z těch, co objíždíme. A my vám za to moc děkujeme! A jelikož teď promluvala Nicole, která pravidelně vysílá ještě s jedním velice známým moderátorem z naší stanice, Kisáci, je to neuvěřitelný, včera to bylo přesně 9 let, co přišel DJ Baselicker na Kiss střední Čechy! Benešov střední Čechy, dneska je rozbijem na plný plechy. Chcete slyšet pořádný pecky? Tak co? I ready to party tonight! Tak jo, konopiště jede. Puča, heads up, puča, heads up. A všichni ruce nahoru. S námi na pódiu paří naše holky Kiss Patrolky, Domčo, Leo, díky, že jste tady! Pojďte, poži lidi!